Dobrý den, opět vás tady vítám. Dnešní video bude jedno z videí z takového dlouhodobějšího projektu, s tím, že tam budu dát další věci. V tomhle videu se budeme vyrábět stůl do kuchyně, s tím, že uvidíte věci, které jste vlastně v jiných videích ještě neviděli, třeba co je brinýr za studená, když se věci nepovedou a projekt se trošičku zvrkne. Samotný stůl vlastně vzniknul úplně z jiného důvodu, měl to být stůl do kavárny, ale zákazníci nebo kamarádce se nelíbil, takže skončil v kuchyni, shodou okolností v kuchyni, kterou předělávám. A spousta dalších drobností, tak jako určitý pracovní postupy, kterým se vyvarovat a co se nepovedlo a tak dále. Takže pokud vás to zajímá, nezbáneš se posadit, lehnout, stát, to už jako vždycky na vás a jdeme na to. Ohledně myšlenky na tenhle stůl mám v hlavě už dlouho. Mám doma spousta pytlů od kávy, s tím, že některý jsou jako dekorace a chtěl jsem vlastně vytvořit i dekoraci, co se týče samotného stolu. Vzhledem tomu, že měl stůl sloužit vlastně v kavárně, tak bylo potřeba samotný kávový pytel zalit do epoxidu, nebo aspoň penetrovat a udělat lehkou vrstvu tak, aby byl vlastně schovaný a dalo se na něm v uvozovkách stolovat. Tady jsem použil MDF desku. MDFK je to prostě vláknitá deska, která hodně saje. Tady jsem napenetroval samotnou desku a pak jsem vlastně tu čelní část toho pytle odříznul a penetroval samostatně taky. Tady vznikl první problém, že ať jsem to penetroval, všechno vlastně připravoval, bylo to přilepený, vidíte, že ten pytel tam je na sucho v uvozovkách, tak při dalším odlivání se vlastně udělaly bubliny na samotném pytli a jeho to pak na konci trošičku neplechu, ale to ještě uvidíte. Bylo to klasické odlivání, udělaná forma vlastně na samotný stůl, aby se dalo zalít lehce epoxidem. Já tam být opravdu jenom tenká vrstvička tak, aby to bylo schovaný a nebylo to hrubý, protože vlastně pytel od kávy je prostě jak pytel od brambor, hrubej a značně nepohodlný na to, aby na tom člověk stoloval. To je klasická výroba forem. Pokud někoho zajímá, už jsme viděli v jiných videích, když tak odkaz pod videem. Epoxid. V tomhle případě jsem pro sichr použil vlastně G1000. Šlo o množství vlastně a šlo i o to, že se nevěděl, jak hodně bude nasávat samotná NDFK, i když byla penetrovaná, tak prostě některé věci neovlivníte. Dobře promíchat, lehce vylejt. Vylejval jsem to několikrát, abych vlastně nelil zbytečně moc, protože opravdu jsem potřeboval tenkou, jemnou vrstvu. Když jsem vlastně odlival tady tu další vrstvu, tak se udělaly bubliny na pytli, které nebyly zatím vidět a ukázaly se až při samotném broušení. Teďka zase pro ty, co neznají formy, polypropylen, prostě bomba, sami uvidíte, jak dobře jde deska odloupnout. Z vrltý epoxidu stačí trošičku loupnout a máme to vyřešený. A stůl je venku. Samozřejmě tohle byla vlastně příprava samotného stolu, kdy už jsem věděl, že vlastně stůl nebude tam, kde má být, tak se šlo na výrobu hrany a vlastně na zvětšení jeho vlastně celku toho stolu, protože má sloužit jako kuchyňský stůl. Takže přišla trošičku změna, jak už jsem říkal na začátku, a stůl bylo potřeba trošičku rozšířit. Zase dub, standard, klasický postup při hoblování a protahování, krácení. Na tomhle se prostě nic nemění a bez toho by to vlastně ani nešlo. Potom, co jsme měli vlastně připravený, samotný fošny, pokrácený, tak vlastně do celého toho stolu byly sazeny na kolíčky na domino, kde opět během videa uvidíte, jak se při broušení samotní kolíky ukázaly na povrchu. Ještě si k tomu řekneme potom dál, ale sami uvidíte, co to vlastně provedlo. Všechno slepit, natlouct. Jsou na 14 kolíky, kdyby někoho zajímalo, aby to vlastně drželo pohromadě. Stáhnout dohromady, to vždycky trošičku stres, v jednom to všechno oběhnout. Můžete se asi představit, když jste takovýhle velký proměry stahujou a jste na to sám, není to úplná sranda. Potom, co všechno vyschlo, se šlo na válcovou brusku, nebo satinační brusku, já tomu říkám válcová bruska, prostě super stroj, tyjo, takový sen, ale nedosažitelný, zaplať pámu, že mám kam odskočit v úvozovkách a kamarád mi v Plzni vyjde vstříc, takže za to děkuju, Roberte. Super je na té brusce, že se dá vlastně odebírat po milimetrech, což uvidíte sami, že
jsme tak dlouho odebírali, ale bylo to mé rozhodnutí, až jsme vlastně došli k tomu, že jsme samotný pytel probrousili a vylezly vlastně i kolíčky od domina. Tam, kde jsme probrousili pytel, byly vlastně ty bubliny, o kterých jsem mluvil na začátku, a ty kolíky, co vylezly, dalo se zastavit vlastně při broušení, nechtěl jsem, prostě jelo se, aspoň vidíte, jak ty kolíky sedí napřesno. Nechtěl jsem a myslel jsem, že to vyřeším trošičku jinak, ale to ještě uvidíte za chvilku. Takže, jak jsem říkal, byly bubliny, zůstaly takhle nezhledné bublinky v úvozovkách. Ono je na místech jinde je trošičku dutej pod tím, prostě nepřirovnou to úplně tak, jak bych si 100% představoval, ale prostě je to tak, jak to bylo. Tady vidíte samotný kolíčky od domina, aspoň těch těsně seděj. Můj plán byl takovej, že vlastně to přetáhnu celý pro frézu, udělám kolem dokola lištu. Nakonec se rozhodlo, že stůl bude industriální, protože vlastně celá kuchyň bude industriální. Tady se udělala trošičku změna. Uvidíte, jakým způsobem. Nakonec jsem rád, že mě někdo přemluvil z domácnosti, abych tam prostě nechal. A teďka chvilku vidíte, jakým stylem vlastně se to celé předělalo. Takže tam, kde byly dírky vlastně u kolíčku, dolilo se epoxidem černým. Samozřejmě se musíš trošku zbrousit. Já jsem ještě na vlastně samotný ty hrany toho stolu, té desky stolový, použil zase oblíbený lihový mořidlo, který prostě dělá krásnou vlastně patinu šedivou. Ty už mám poslední lahev, nepodařilo se mi zatím sehnat, nevím, jestli se ještě vůbec prodává, ale holci budu muset když tak poradit potom jinak. V každém případě použil jsem mořidlo, houbičku na nádobí, jenom upozorňuji, to mořidlo je lihový a s tou houbičkou to během krátké doby udělá celkem rychlej proces, ta houbička se nafoukne a začne se pomalinku rozpadat. Ale jako tip-top jsem stačil to, abych vlastně namořil ten stůl a zase obrousil. Namořil jsem i ten epoxid, to se to zbrousilo a začal jsem řešit vlastně samotnou patinu k tomu stolu, aby to vypadalo tak, jak to mělo nakonec vypadat. Tam, kde byly ty fleky vlastně po těch bubinách, se vylily černým epoxidem. No to vypadá pak jako trošku vyhořený, uvidíte. A na těch zbylých místech, jak už jsem říkal, kde jsou vlastně dírky po kolíčkách nebo těch kolíčků domina, se to opět vylilo černým epoxidem. A v finále uvidíte, že vypadá moc dobře, nebo za mě vypadá moc dobře. A prostě to k tomu stolu sedí. Celý samozřejmě otřít zase trošku vlhkým hadrem, aby se to setřelo. Vykapat dírky, jak už jsem říkal, černým epoxidem. A na samotné hrany vlastně nacákat zase mořidlo na to dřevo, aby to vypadalo jako od barvy, prostě flekatý, špinavý. Tak vlastně jako starý stůl z dílny. Na vršek jsem použil trošičku černého pigmentu do epoxidu, aby to chytlo takovou lehkou patinu opět a nebylo to úplně 100% čistý. Rozetřít, to se nechat zaschnout, aby to šlo pak přebrousit. Celý vlastně stůl po tom, co zaschnul, vylejval jsem to fast epoxidem, oblíbená věc na tady ty drobnosti, takže fast epoxid, zase zbrousit. Brousil jsem to nějakou 280 a potom, co jsem to brousil 280, jsem to pak, za chvilku uvidíte, natřel Odis oilem, opět Odis oil, teďka tentokrát čistý, natřel, zapracoval, setřel a finální vzhled uvidíte po tom, co si vyrobíme samotnou nohu ke stolu. Přesuneme se k výrobě samotné nohy nebo podnože, zase jak kdo chcete. Zaplať vám za to, že si můžu zase přeskočit do té kovodílny, prostě tohle je super. Soběstačnost, paráda. Tady nějaký zbytky ze skládky, co se mi povedlo, ze skládky ze sběrny, co se mi povedlo vyměnit kus za kus, kilo za kilo. Krásná nožka ke stolu. To samé je vlastně samotný rám pod stůl. Jsou zase nějaký jekly, co jsem někde v fotovkách vyšašil. Ještě jsou od barvy, jak vidíte. Posvářet. Tady samotná noha. Stůl je dělaný jako barovej a to z důvodu mýho zdravotního stavu, takže vlastně u stolu budu moct stát. Tady vidíte, jak dobře řeže pila. Na kov, to je další věc, nedoceněná, teda prostě neuvěřitelně dobře funguje. I se samotným kotoučem, vlastně za studena řezání by se dalo říct. Žádný volej, žádná masnota, žádný chladivo, prostě super. K samotnému stolu je dělaná mřížka vlastně na topení, až bude doražený uzdi, tak aby vlastně
mohlo prostupovat teplo a nekumulovalo se vlastně pod stolem a nedrželo se vlastně pod stolem. Očistit jekly, aby nesmrděla barva a výroba samotné mřížky, kterou ve finále opět uvidíte, která vlastně, jak už jsem říkal, pomáhá k tomu, aby mohlo topení dýchat u samotného stolu. Ještě se vrátím vlastně k samotné té výrobě. Prostě bude to stůl, který bude barový a budou se k tomu dělat barové židle a spousta dalších drobností, takže určitě na co se těšit. Tady ukázka svárů. Postupně se učím, zlepčuju, není všechno 100%, ale takhle vlastně vypadají moje sváry po přebroušení. Musím trénovat, ale celkem to jde. Teďka samotný brinýr zastudená. Jak bych označil brinýr, hodně se používá na zbraně a různé věci. Z mýho pohledu a z mý vlastně samotné výroby, pro mě je brinýr vlastně ze staření kovu dát vlastně patinu úplně jednoduchým způsobem. Rozetřete vodičku, čím víc natřete, čím víc to bude tmavý. Pak je potřeba samotný brinýr vlastně očistit, opláchnout, aby to mělo tak, aby se zbavili toho žlutého povlaku. A potom, když to máte vlastně očištěný, použijete konzervační olej, tím to zase postříkáte, nanesete na to, vlastně tímhle způsobem zachováte ten vzhled toho, co já vlastně požaduju, a to je vlastně nějaký industriál a tak jako by ten rám, rož tam seděl už strašnou dobu. Tak vidíte finální produkt, chybí tam lampička, je tam prostě čurbes, ještě se musí dořešit spousty věcí. To je vlastně první vlaštovka v samotné výrobě. Vidíte na stole i fleky a další ty drobnosti, o kterých jsem mluvil, tak jako mřížku v zadní části, aby mohlo dýchat topení. Takže tohle je moje variace barového stolu, kuchyňského jídelního stolu ze zbytků, tak jak jste vlastně viděli v samotném videu. Tak jsem opět na konci videa. Samozřejmě nezahálím, mám tady v přípravě další věci. Kdyby dal kameru trošičku víc vpravo, takhle levo to vypadá, ale vpravo, tak byste viděli dva výrobky, které samozřejmě brzo uvidíte, ale ještě se nechám na jindy. Je to zase něco úplně jiného a opět pro mě je to zase krok dál a vlastně v rámci rozšíření toho, co dělám. A to se nechte překvapit. Doufám, že se video líbilo. Otázky, když tak pod video a nezbývá se rozloučit, poděkovat za váš čas a sledování a budu další vrát těšit na shledanou. Mějte se hezky.